Toto je příběh lidské inteligence, která se dala do služeb zla. Toto je příběh ctižádosti, která toužila po trýzni obětí, příběh lékařů ve službách nacismu. Je prosinec 1946 a u amerického vojenského soudu v Norimberku začíná takzvaný lékařský proces. Proti 23 obžalovaným andělům smrti svědčí i Marie Doležalová, dívka z Lidic, která se dostala do německé rodiny na vychování. Přestože nebyla nikdy nemocná, jednou, když přišla ze školy, ji její pěstoun odvedl do nemocnice. A byla jsem operovaná. And I was operated. Proč to nevím? Why, I don't know. Když teďkon doma jsem byla na dvou rentgenech. Now, at home, I was twice x-rayed. Ale žádný lékař nemůže zjistit. But no doctor can find out. Proč mě operovali? Why, I was operated. Protože jsi asi 15 cm dlouhý. The cut is about 15 centimeters long. Witness. Svědku. Will you indicate to the court approximately where this scar... Ukázal byste tribunálu, kde asi vaše výzva je. Thank you. Český rozhlas uvádí dokument Druhá světová válka a pokusy na lidech. Jmenuji se doktor Michel Jean-Marie Steins z Utrechtu, vězněn v Osvětimi. V ženském bloku jsem se seznámil se židovskou ženou, asi 40-letou holandské národnosti, chemičkou z Amsterdamu. Než zemřela, řekla mi, že asistovala u stovek operací, při kterých byly ženám vyňaty vaječníky a implantována varlata. Jmenuji se Simon Wiesenthal. V nacistických věznicích jsem strávil 4 roky. Potkal jsem mladého muže, na kterém lékaři v Osvětimi také pracovali. Po několika operacích se jim podařilo z něho udělat ženu. Byl mu tehdy 13 let. Po válce mu sice provedli na jedné klinice v Německé spolkové republice komplikovanou operaci, která mu vrátila fyzickou mužnost. Lékaři mu ale už nemohli vrátit duševní rovnováhu. S nástupem Hitlera k moci v roce 1933 se začínají prosazovat bludy o takzvaně méněcenných rasách. Zakrátko jsou zejména Židé a Romové pronásledováni. Německý parlament přijímá řadu zákonů, které paradoxně snižují cenu života takových lidí tak, že dokonce i zvířata jí mají vyšší. Německá třetí říše měla neobyčejně propracovaný třeba zákon na ochranu zvířat, který se i dodržoval, říká profesor Stanislav Komárek z Fakulty humanitních studií a přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy, a podotýká, že ve třetí říši byla zvířata chráněna lépe než podle dnešních zákonů. Prakticky to vypadalo tak, že třeba pokusům na zvířatech byl nutný souhlas udělovaný v posledku až říšským ministrem vnitra, což byl nakonec Heinrich Himmler. Paradoxně se to někdy obcházelo tak, že se na místo zvířat brali k pokusům lidé, neboť to bylo jednodušší. Kapitola 1. Pokusy s odolností na nízký tlak vzduchu. S vypuknutím druhé světové války musela nacistická mašinérie čelit novým zbraním protivníka. Spojenecké stíhačky dosahovaly větších výšek než německé stroje a konstruktéři třetí říše potřebovali vědět, jaké obtíže čekají piloty 10 a více kilometrů nad zemí. Do děje vstupuje zdravotní důstojník letectva doktor Sigmund Rascher. Velevážený Reichsführer Himmlere, žádám vás, aby mi byli přiděleni vězňové z koncentračních táborů. Proč? Tyto pokusy na lidech jsou velmi nebezpečné a dobrovolníci se jaksi nehlásí. Vaše milá paní už mi vaši žádost také tlumočila. Určitě to nějak půjde. Začátkem roku 1942 přijel do koncentračního tábora Dachau speciální kontejner. Byla v něm podtlaková komora. Vysáváním vzduchu se v ní dali přivodit podmínky, jaké by působily na letce, který by byl nucen vyskočit padákem z velké výšky. Pokusy začaly koncem února 1942. Byly vyvolány podmínky vyskytující se ve výšce 15 kilometrů. Pak byla pokusné oběti kyslíková maska odňata, takže byl napodoben pomalý sestup padákem. U oběti se vyskytly křeče, paže vztyčila stuhle vpřed, nohy měla oběť roztažené, těžce dýchala, hlasitě křičela, kroutila končetinami, šklebila se,
kousala se do jazyka a po přistání působila dojmem osoby duševně nepříčetné. Tyto výzkumy trvaly v Dachau asi půl roku. Z 200 testovaných lidí jich téměř polovina nepřežila. Kapitola 2. Odolnost organismu vůči mrazu. O tento problém se nacistická věda začala zajímat po zimní katastrofě na východní frontě na přelomu let 1941 a 1942. Snaha byla také o to najít účinnou metodu, jak zachránit německé letce, kteří byli nuceni seskočit do Severního moře. Ostatně nebyl to jen problém německých vojáků, také čeští stíhači se s ním museli potýkat. Bohužel Honza to dotáhl jenom asi 30 mil od anglického břehu a moře bylo tak rozbouřené, že lodě sice vyjeli, ale zase se vrátili, zase vyjeli a bohužel Honzovo dinghy bylo pravděpodobně záhadným způsobem neschopné, pravděpodobně poškozené při výskoku z letadla, takže se nikdy nedostal do dinghy, byl jenom na své plovací lestě, no a v listopadu, to víte, jak je moře studený, tak bohužel jsme další zprávy o něm nikdy neměli. Nikdy nezapomenu na ten jeho poslední hlas, když říkal, tak a teďko skáču, pošlete lodičky. Výzkumy podchlazení soustředili Němci do koncentračního tábora Dachau, kde postavili 2 metry dlouhý a 2 metry vysoký bazén. Naplnili ho vodou a přidali kusy ledu, takže voda měla jen 3 stupně nad nulou. Do vody se pak museli ponořit pokusné oběti. Buď měli oblečenou leteckou uniformu, anebo byli nahé. Pokusy trvaly tak dlouho, dokud teplota těla neklesla na 25 stupňů Celsia. Zvláště brutální byl pokus na 2 sovětských důstojnících, válečných zajatcích. Neztratili vědomí ani po 2 hodinách. Když jeden z vězňů, kteří doktoru Rašrovi pomáhali, chtěl obětem ulevit podáním anestetika, doktor Rašer na něj vytáhl pistoli. Obě pokusné osoby zemřely po 5-hodinovém mučení v ledové vodě. Z celkového počtu asi 300 pokusných obětí zemřelo asi 90. Prováděly se i různé pokusy s tím, jak ochlazené, ještě žijící pokusníky znovu zahřát. Himmler osobně nařídil položit pokusnou osobu mezi 2 nahé ženy, aby se zjistilo, jestli nemůže dojít k zahřátí živočišným teplem. Proto byly do Dachau poslány z koncentračního tábora v Ravensbrücku 4 cikánky. Pokus se zdařil. Kapitola 3. Sterilizace. Sterilizace se prováděla v celé řadě evropských zemí ještě před nástupem Hitlera k moci. Byla prováděna především na nebezpečných zločincích. Hitler ji ale ve své knize Mein Kampf posunul dál. Stát musí prohlásit každou osobu zjevně nemocnou nebo zatíženou dědičnou chorobou za neschopnou rozmnožování a musí ji všemi prostředky v tom zabránit, aby neohrozila své potomstvo. Nacisté už pár měsíců po uchopení moci v červenci 1933 vydávají zákon o zamezení dědičných chorob. Začínají první nucené sterilizace žen i mužů a od jara 1937 také ilegální sterilizace všech barevných německých dětí. S vypuknutím války nabírá celá akce na obrátkách. Chlubit se s tím ale nacisté nechtěli ani pak. Berlín 28. března 1941. Přísně tajné. Vysoce vážený Reichsführer, v příloze vám zasílám výsledek výzkumů, které se týkají možností sterilizace a kastrace pomocí paprsku X a prosím, abyste se s nimi obeznámil. Viktor Brack, autor dopisu, jinak vášnivý zastánce sterilizace, v příloze svého dopisu popisuje, kolik rentgenů je třeba ke sterilizaci mužů a žen a že pro ozáření mužů musí stačit 2 minuty, k ozáření žen 3 minuty. Nejlepší způsob praktického provedení by byl svolat osoby určené k ozáření před okénko a požádat je, aby zodpověděli nějaké otázky a vyplnili formuláře, čímž by se zdrželi 2 až 3 minuty. Osoba sedící za okénkem by mohla regulovat přístroj. Tak by bylo možno sterilizovat 150 až 200 osob denně při použití 20 přístrojů až 4 tisíce. Rok se neděje vůbec nic. Teprve když svůj návrh Brack opět Himmlerovi připomene, věci se pohnou.
Za místo, kde mají být účinky sterilizace ověřeny, je určen koncentrační tábor Osvětim. K pokusům jsou vybráni mladí lidé židovského původu, které do tábora přivezli teprve nedávno. Výběr provádí doktor Horst Schumann. Ty. Vězeň 13263. Sléknout. Vylez na stůl a na kolena. Tomu židovskému chlapci, který teď klečí na stole, je asi 16 let. Schumannův asistent uchopí jeho pohlavní orgány a položí je na prkénko umístěné na stole těsně pod okénkem generátoru rentgenových paprsků. Pak se doktor i asistent vzdalují. Hotovo. Další. Zákrok je bezbolestný, jen po těle se rozlévá takové zvláštní teplo. Když je po všem, 20 vězňů se s úlevou vrací na ubikace. Čekali to horší. Rekonstrukce této události vychází z očitého svědectví bývalého osvětimského vězně doktora Leona Landaua. Zapisuje, že za několik dnů na to se na pohlavních orgánech ozářených mladíků objevuje hnědá skvrna. U některých jde jen o popáleninu prvního stupně, u jiných se vytvářejí příškvárky a nakonec visí obnažená varlata ven ze šourků. Po několika měsících měla následovat kastrace. Násilím mě zavedli na operační stůl a chtěli mi dát injekci do míchy. Mlátil jsem sebou a podařilo se mi rozbít jim stříkačku, ale nakonec mě přemohli. Bylo jich na mě 12 a povedlo se jim mi tu injekci píchnout. Hned na to jsem přestal cítit dolní končetiny. Někdy bylo odebráno jedno varle, jindy obě. Ty pak uložili do rourky s 10% formalínem a poslali do Vratislavy do Ústavu pro histopatologický výzkum tkání. Stopy po těchto vzorcích se po válce nenašly. Snad k tomu přispěla i zpráva o pokusech doktora Schumanna, která se koncem dubna 1944 ocitla na stole Heinricha Himmlera. Kastrace mužů nepřichází touto metodou téměř v úvahu, protože je příliš nákladná. Kastrace chirurgická netrvá déle než 7 až 10 minut a může se tak provádět s mnohem větší jistotou a rychlostí než kastrace pomocí paprsků. Himmler ale už dříve oslovil opravdového vědce ve službách nacistů, tehdejší váženou kapacitu v oboru gynekologie, profesora Karla Klauberga. Položil mu jednoduchou otázku, kolik času by bylo třeba na sterilizaci tisícovky židovek. Odpověď dostal za necelý rok dopisem. Mnou vyvinutá metoda, jak bez operace dosáhnout sterilizace ženského organismu, je prakticky dopracována. Provádí se pouze jedinou injekcí do děložního hrdla. Je to roztok formalínu. Pokud budou mé pokusy pokračovat tak jako dosud, není daleko okamžik, kdy budu moci prohlásit. Jeden vyškolený lékař by mohl sterilizovat s největší pravděpodobností několik set, neli dokonce až 1000 osob za jediný den. Kapitola 4. Eutanázie. Myšlenkou eutanázie, tedy vraždou z útrpnosti, se Adolf Hitler zabýval už v polovině 30. let. Prohlásil, že jakmile dojde k válce, eutanázii nařídí. Velmi důležitý byl ekonomický aspekt, kdy bude potřeba vypráznit tedy nemocnice pro zraněné vojáky. Říká historik vědy Michal Šimůnek. Dalším důležitým mezníkem je, pokud jde o eutanázii, rok 1939, kdy tedy je doložen a zpracován konkrétní případ, kdy u Lipska se narodilo dítě s velmi vážným dědičným nebo genetickým defektem a jehož rodiče požádali tedy Hitlera jako, řekněme, vůdce německého státu o to, zda tedy v tomto konkrétním případě on jako představitel státu povoluje tedy příslušným lékařům na dětské klinice v Lipsku provést tedy eutanázii. Hitler provedení eutanázie odsouhlasí. Inspiruje ho to ale k myšlence začít s ní ve velkém. Ostatně vždyť už za pár dní, v září 1939, zaútočí proti Polsku. Berlín, 1. září 1939. Rozkaz vůdce Adolfa Hitlera. Říšský vedoucí Bohler a doktor Brandt jsou pověřeni, aby rozšířili pravomoc jistých lékařů tak,
aby měli právo přivodit smrt z milosti osobám, které podle lidského uvážení a po pečlivém posouzení povahy jejich nemoci budou uznány za nevyléčitelné. Rozkaz je vyplněn a na celém území Třetí říše začne akce T4 – eutanazie. Každý německý ústav pro duševně choré dostal speciální dotazníky, které se museli vyplnit pro každého pacienta zvlášť. Ty pak putovali do Berlína. Kde v tom ústředí byli 4 vysokoškolští profesoři, tedy psychiatrie, kteří pak rozhodovali pouze na základě těch údajů, které se k ním takto dostaly, o tom, zda tedy podle jejich mínění, jejich názoru, ten člověk spadá do té dané kategorie toho daného onemocnění nebo ne. A jak takové rozhodování vypadalo? Dáte si ještě něco, pane? Ještě jednu kávu. Prosím. Peter Schwarz, 33 let, apatický, bez zájmu o okolí. Bez zájmu? Tak to ti dáme minus. Joachim Blum, 25 let, žid. Tu máš minus, žide. Anna Filch, 22 let, lehká mozková dysfunkce. No, tak to tak dáme. Oni se domnívali, že na základě svých znalostí, co mají, to jak si stačí. Takže na základě, pochopitelně jí, jak už jsem říkal, byli to profesoři psychiatrie a skutečně se domnívali, že tímto způsobem je to možné provést. Do vzpomínek jednoho z takových posuzovatelů, doktora Josefa Artura Schrecka, teď nahlédneme. Mimochodem, Schreck znamená v překladu poděs a tak měl ve svém zařízení tento lékař přezdívku poděs ústavu. První zásilka obsahovala v podstatě případy z bádenských ústavů. Psal jsem do Berlína, aby mi v budoucnosti přiřadil jenom případy z mimobádenských ústavů. Tomuto přání Berlín vyhověl. Já jsem nechtěl žádné bádenské případy proto, že už v první zásilce byli někteří, které jsem osobně znal. Jsem toho přesvědčení, že člověk může objektivněji posuzovat, když nemocného nezná. Prvních 200 formulářů jsem posuzoval vedle své běžné činnosti. Dělal jsem to zejména během svých volných večerů a někdy jsem pracoval i do noci. Posuzování dotazníků jsem prováděl velmi svědomitě. Od dubna do konce prosince 1940 jsem odhadem posoudil asi 15 000 formulářů. Všichni lidé, které posuzovatelé označili za vhodné pro eutanázii, se dostali do některého z 6 vybraných ústavů. A tyto ústavy byly během, řekněme, zhruba půl roku přestavěny na zvláštní vyhlazovací ústavy a do těchto ústavů se potom tedy tito pacienti nějakým způsobem dostávali. Zpravidla se jednalo o transporty zvláštními autobusy, někdy také i vlaky. Nikdo z nich netušil, že jede vstříc jisté smrti. Byly tu totiž buď plynové komory, anebo injekce do srdce. Tyto eutanázie se děly i na území dnešních Čech. Ve většině se jednalo o říšsko-německé příslušníky. Svědčí o tom dopis jedné venkovanky ze Sudet, který adresovala primáři psychiatrického zařízení. Velevážený pane primáři, má sestra už je 16 let nemocná, z toho 11 let v ústavu. Kolik jen trápení tento celý čas obnáší. Když si všechno uvážím, přicházím k závěru, že by ta ubohá o nic nepřišla, kdyby své pobývání na světě ukončila už před 12 lety. Každopádně by jí i nám příbuzným, kteří s ní soucítíme, bylo ušetřeno mnoho bolesti. Proto, velevážený pane primáři, že vím, že máte soucitné srdce, neboť jinak byste nebyli lékařem, jsem pevně přesvědčena, že shledáte mé stanovisko správným. Heil Hitler. Do akce eutanázie byly zahrnuty i vraždy tělesně a duševně nemocných dětí od narození až do věku 9 let. Svědčí o tom dopis doktora Julia Deussena. Podle dohody dnes odesíláme 4 slabomyslné děti. Bohužel kvůli neočekávaným potížím jsme nesestavili větší transport. Ve všech 4 případech se jedná o idiocii, respektive imbecilitu. Tady je zajímavé, jestli k tomu můžu dodat, že například pokud jsme měli možnost sledovat zprávy, které pronikaly z Německa ven, například do Anglie,
tak v té první fázi pochopitelně nebylo v Anglii o jakémsi programu eutanázie ani ponětí, ale ty příslušné kruhy se v Anglii domnívaly, že v podstatě německá armáda provádí na pacientech zkoušení nových bojových plynů. O tom se vědělo, ale ten pravý účel tedy zůstával v podstatě skryt nebo neznámý. I přes úpornou snahu utajit eutanázie se vše dostalo na veřejnost a byl to poprask v nacistické říši nevídaný. Běda, bude-li můj syn zavražděn. Postarám se o to, aby tyto zločiny byly uveřejněny ve všech zahraničních novinách. Píše jeden z otců. Babička jiného z dětí zavražděných v Eichbergu sděluje vrchní z barákového oddělení. Přeji vám, abyste byla potrestána na zdraví a abyste na smrtelné posteli trpěla. S rukama k nebesům staženýma se modlím, aby vás Boží soud soudil, když duše volá k Bohu všemohoucímu. Můžete se tomu smát. Jen se smějte. Vysmívejte se. Bůh má spása. Vás v Eichbergu zničí. Také Himmler je znepokojen, že se věc s eutanází prozradila. V prosinci 1940 proto posílá tento dopis. Milý braku, slyšel jsem, že je velké rozčilení nad ústavem v Grafeneku. Obyvatelstvo poznává šedý automobil SS a domnívá se, že ví, co se děje ve stále kouřícím krematoriu. Tam byl vzbuzen nejhorší dojem a podle mého názoru zbývá jen jedna věc. Zrušit ústav a rozšířit rozumně informaci filmem o zděděných a duševních chorobách právě v této obci. To už se ale do věci vkládá církev. Nejvýznamnější je kázání biskupa Klemence Augusta hraběte z Galenu z 3. srpna 1941. Když smíme zabít neproduktivní lidi, pak běda invalidům, kteří nasadili život a přišli v pracovním procesu o sílu a zdravé kosti. Když smíme násilně odstranit neproduktivní spoluobčany, běda našim dobrým vojákům, kteří se jako těžce zranění, mrzáci a invalidé vrátí domů. Když připustíme jen jednou, že lidé mají právo zabíjet své neproduktivní bližní, i když se to zatím týká jen bezbraných a ubohých duševně nemocných, pak v zásadě přiznáváme, že je povoleno beztrestně vraždit všechny neproduktivní lidi, tedy nevyléčitelně nemocné, válečné a pracovní invalidy. Ba dokonce vraždit nás všechny, jsme-li staří, slabí a tím také neproduktivní. Byl vyšetřován, ale zatčen nebyl, protože ani ten nacistický režim si nemohl dovolit ignorovat v tomto případě postoj katolické církve. Navíc ty protesty se objevují v době, kdy jaksi nacistický stát začíná stažením na východě, tedy proti Sovětskému svazu, a v této době bylo pro nacistický režim velmi nebezpečné tedy mít nějaké vnitřní nepokoje, ke kterým pochopitelně i ten program eutanázie mohl přispět. Ostatně to německé nacistické vedení si toho bylo velice dobře vědomo. Hitler proto ještě v srpnu 1941 akci eutanázie oficiálně zastavuje. Byly vybourány ty plynové komory a bylo všechno vráceno k původnímu stavu a zase se z nich staly normální ústavy, pouze tady v tom Hartheimu pokračovalo to plynování dále až do prosince roku 1944 a jeden z hlavních důvodů byl také v tom, že tedy ten Hartheim leží blízko koncentračního tábora v Mauthausen. Kapitola 5. Pokusy s chemickými látkami. Němečtí chemici během války přišli s několika léčebnými preparáty, ať už to byla vakcína proti žloutence, skvrnitému tyfu nebo dalším neduhům. Pokusy na vězních z koncentračních táborů byly levné a do jisté míry oblíbené. Po válce jsem se stýkal s mladým Židem, jehož levá paže se podobala mnohobarevné šachovnici. Lékaři v Osvětimi mu vstřikovali podkožně na několika čtverečních centimetrech kůže nějakou drogu.
Po několika dnech strašného utrpení se kůže zbarvila tmavě modře. Lékař tento kousek kůže vyřízl a vstříkl jinou drogu do jiné části paže. Tentokrát kůže reagovala nažloutlou barvou a ještě větší bolestí. Tyto pokusy trvaly celé měsíce. Když si mladík stěžoval, že příliš trpí, lékaři mu řekli, aby se považoval za dítě štěstěny. Jeden lékař mu pak se smíchem řekl, dokud na vás budeme pracovat, zůstanete naživu. Po osvobození Osvětimi bylo v táborovém archivu nalezeno 5 dopisů mezi vedením SS a známé farmaceutické firmy Bayer. Bayer, velitelství Osvětimi. Mohli byste nám dodat 150 žen, na kterých bychom rádi vyzkoušeli nový uspávací prostředek a za jakou cenu? Velitel Osvětimi firmě Bayer. Odpovídajíce na váš dopis, jsme ochotni vám dodat podle výběru požadované ženy v ceně 200 mark za hlavu. Bayer odpovídá veliteli Osvětimi. Potvrzujeme příjem vašeho dopisu, ale pokládáme cenu za příliš vysokou. Nabízíme vám 170 marek za každou ženu. Velitel Osvětimi píše firmě Bayer. Přijímáme vaši nabídku. Ženy byly již vybrány. Odjedou dnes večer. Bayer veliteli Osvětimi. Konvoj 150 žen dorazil v pořádku. Poněvadž však pokusy nemohly být ještě uzavřeny, protože ženy zemřely, prosíme vás o laskavou zásilku dalšího přídělu žen ve stejném počtu a za stejnou cenu. Co se s ženami stalo? Skončili v plynových komorách jako většina z těch dodnes nespočtených lidí, na kterých nacističtí pavědci konali pokusy. Kapitola 5. Smysl toho všeho. Bývá zvykem tvrdit, že všechno nebo téměř všechno, co se tehdy dělo, byla pavěda. Říká profesor Stanislav Komárek z Fakulty humanitních studií a přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy. Inu, ona to z větší části byla věda dělaná na dobově špičkové úrovni. Ale co tomu chybělo, byla morálka nebo její aplikace. K většině výsledků se při výzkumech dalo dojít nějakým méně drastickým způsobem snadno i jinak. Samozřejmě nějaké výsledky to přineslo. Dělali se pokusy, pokud vím, taky se skvrnitým tyfem, s gangrénami, s transplantací kostní tkáně, se vším možným dalším. Ty výsledky nebyly jakýmkoliv způsobem uměrné tomu, co se přitom napáchalo. Jak už jsme řekli, počet obětí pokusů na lidech není dodnes přesně znám. Přibližné odhady historiků naznačují, že jen eutanázii podlehlo během války asi 250 000 lidí. K tomu připočtěme 100 000 obětí různých operací, například nechválně známý doktor Mengele v Osvětimi sešil několik dvojčat zády k sobě, aby zkoumal výměnu krve mezi oběma dětskými organismy. Eugenika se stala, a to až s latencí několika let po válce, tabuovým tématem. Dnes, kdo by chtěl dělat nějaká eugenická opatření, tak by, jak si aspoň v Evropě, velmi špatně pochodil. Ne tak v Číně, nebo v Koreji, nebo na Dálném východě. Ale tady rozhodně jako eugenika v jakékoliv podobě získala tak špatné jméno, že by si nikdo jako netroufl v ní aspoň nějak veřejně pokračovat.